kupujem KFC, bereme LSD, nevadí nám USA, všechno je pro nás OK. Vystupujem v TV show, postupování osy, a to mi se to nelíbí, až nám to zpěvují. Vlastní www a plakáty na LCD. Nejde po nás FBI, jenom Kubu trochu zná, protože měl THC, má cestě přes hranice. Je to dětě a malý číro na šampona, tak hrozně vám krok vypadá, no tak co si dělat chceš. Proudnice se nám už rozvinují. Voda se připravuje. Strojík připraven. Pro pár informací, co už jsme viděli a slyšeli, takže
Jste dělky? Století a používali ji při náboženských taoistických rituálech. Teorie hovoří o tom, že střelu právě vynalezli středověcí alchymisté, jako byl Bertolt Brecht a Albertus Magnus při svých nich. Nová směs byla v několika kulturách téměř častě. Začneme zbraněmi ručními. Bude bum, hele. Tato zbraně opět klasicky předová, ten opalovací mechanizm. Dobrý. Střílela dřevěné kule. Zkusíme to spolu. Ježíš, tenhle to šulí! Pistol!